Dobrý den, moje jméno je Pavel Raška a vítám vás na katedře geografie Přírodovědecké fakulty Univerzity Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem. Ústecká katedra geografie patří k tradičnějším geografickým pracovištím v Česku. Učitel zeměpisu vzděláváme od 50. let minulého století a po roce 2000 jsme přidali také vzdělávání odborných geografů. Naši absolventi se uplatňují ve veřejné správě v soukromém sektoru jako odborníci na geografické informační systémy, cestovní ruch, územní rozvoj či ochranu přírody a krajiny. V současné době nabízíme všechny stupně vysokoškolského vzdělání. V té bakalářské úrovni se jedná o odborné studium geografie a dále o bakalářský studijní program geografie pro vzdělávání. V navazujícím magisterském studiu potom můžete pokračovat opět jako odborní geografové anebo se připravovat na cestu učitele zeměpisu či geografie na základních a středních školách. Novinkou je potom doktorské studium geografie transformací. No a proč jít studovat právě k nám? Zcela jistě je to unikátní příhraniční poloha, krásná krajina v okolí, skvělý tým a komorní atmosféra umožňující propojit vzdělávání s terénními exkurzemi a prakticky orientovaným výzkumem v regionu. Více zjistíte na našich stránkách geography.uip.cz. Moc se na vás těšíme.